on byl prostě přemotivovaný a z toho pramenily ty fauly v Rostově. Ale my tady máme odborníka na fauly, na podobné věci. Je to, řekněme, řezník z Madridu, takovou přezdívku si vysloužil, když hrál za Atletico. Pojďme si pustit jeden takový máme tam moment z kariéry Tomáše Ujfalušiho. Řezník, protože byl řezník a tam si byl vrach. Tam si byl vrach, jo, tak tady řezník jenom. Ale Tomáš prostě zlikvidoval Messiho nebyl v září 2010. Pokud by to šlo zpomalit, tak je tam vidět opravdu malinký dotek s balónem. A byl tam ten tvůj, ten klasický balón? Malinký dotek s balónem, no. Ne, jako, že tam dělal tomu, to rozhodčí. Tam totiž tomu předcházela trošičku. Tam totiž tomu předcházela penálta, která nebyla zapískána na mě v prvním poločase. Takže to už mě vyprovokovalo. Tam jsem dostal, tam jsem jako běžel za tím rozhodčím asi 30 metrů a dostal jsem první žlutou kartu, ale většinou po té první žluté kartě si vždycky uklidním. No ale v samozřejmě prohrávali jsme 2-1 a čekal jsem, myslel jsem si, že jsem opravdu ještě třeba rychlej, sice 92. minuta. Se myslí většina hráčů. No jenže potom jsem viděl jako toho Messi oproti sobě, že? Ale ne, samozřejmě jsem rád, že to dopadlo tak, jak to dopadlo, protože představit si, že bych zranil nejlepšího hráče světa, nedej Bůh na delší dobu, tak by to opravdu asi pro mě nebylo nic příjemného a musel bych, myslím si, 100% změnit působiště. Ty jsi mu pak volal, ne? Jsi mu omlouval? Ne, nevolal jsem mu, psal jsem mu zprávu a za 3 dny mi odepsal, že je všechno v pořádku, že to vypadá dobře a za 14 dní tuším hrál první zápas, takže potom, když jsem viděl potom ty fotky a to video, tak nevypadalo to opravdu moc pěkně. No. Takže máš číslo na Messiho? Mám číslo na Messiho, ve starém telefonu, ten už nemám. Ho, ne? No dobře, ale ono to mělo ještě pokračování, protože přišlo jaro, hned přišlo v té samé sezóně a ty si zajel do Ronalda, že jo? Do opravdu nejlepšího světového hráče. Počkat, jo, tak moment, to je, moment. No, to jsem, teď to jsem teda dvakrát, no. Dvakrát, jednou jsem... Jsi asi jediný na světě, kdo vyzbíl v jedné sezóně Messiho a Ronalda. Já jsem si myslel, že mám výborný výskok. Měl jsem dobrý výskok, podle mě. To jsi měl. Samozřejmě, když jsem teda vyskočil s ním, tak on ten balon trefil, já jsem teda trefil tu jeho hlavu, takže jsem mu roztrhl hlavu. Roztrhl hlavu, ale na to ještě se vrátil zpátky do hry. No a jednou tak prostě běžel v extrémní rychlosti, jako ti dva prostě jsou rychlí. No tak jsem mu ten balon teď chtěl taky vypíchnout a taky jsem mu šlápl na špičku a musel vystřídat. No, ale to nebylo nic, jako. No, to nebylo nic za kartu. Dva týdny nehrál jenom. Ne, to myslím, že odehrál hned další zápas. Jo, no. Jo.